Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Feng Shui. Kde je jedna třetina vašeho úspěchu? Ptáte se občas sami sebe, proč je tak těžký osobní rozvoj a proč jsou naše cíle nikdy nedosažitelné? Odpovědí může být umění zvané Feng Shui. Neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.